Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 79. 32. 64. 55. 77. 52. 51. 48. 69. 72. 78. 21. 68. 65. 63. 42. 22. 50. 41. A číslo 46. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 6, 3, 5, 9 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.